Dobrý den všem a vítám vás tady na té dnešní investičním workshopu. Mé jméno je Jan Kotek, já jsem tady dnes za Fintechovou asociaci, asi mě pravděpodobně neznáte, protože většinou mluví Mirek nebo Ondra si užívá teďka zasloužené dovolené, takže mě poprosil, bych si tohle vzal na úvod. Moc děkuji všem, kteří přišli, byť jste ta lepší polovina z těch potvrzených účastníků, kteří dorazili, ale věřím, že to bude stát za to. Předám slovo tedy Josefu Bairovi. Davidu Bairovi. Pardon, omlouvám se. Jarda nebo Davidu. Jenom, děkuji. Jenom uvažuji, možná nebude ani potřebovat ten mikrofon, ne? Jo, pohodě? Super. Ne, pardon, pro záznamu, radši nezvám. Jo, no, dobře. Tak, já vás vítám všechny u nás HAVEL&PARTNERS. Jsme strašně rádi, že jste přišli a cílem vlastně dnešního workshopu je vás nejenom provést a nakrmit dobrými informacemi, které pevně doufám, že pak využijete, ale taky vás seznámit s pány z IVC, což je vlastně špičkový západoevropský, lucemburský venture fond, který se specializuje na investování do Fintechu a do Techu primárně. A jsou opravdu specializovaní, není to tak, že by investovali prostě do všeho oportunisticky. A než ještě začneme, tak já bych si dovolil vám tady udělat promo na jednu akci, kterou pořádáme s ČEFTASem a která začíná vlastně už příští týden, příští týden 1. listopadu. A je to vlastně Founderská akademie, která má připravit foundry startupů první investici v zásadě. Jo. Výhodou tady téhle Founderské akademie je, že se tam poznáte s celou řadou investorů z různých prostě oblastí, jsou to všechno investoři z České republiky, případně ze Slovenska, takže vlastně jsou fokusovaní na CE a vlastně poměrně jako plynule se seznámíte s tím, co dneska obnáší fundraising. Takže pokud jste se ještě nepřihlásili, doporučuji tady na tom odkazu. A já už bych předal slovo Alenovi, aby se představil a můžeme se do toho pustit. A bude to ještě jedna organizační připomínka, bude to česky, anglicky, ale mluví velmi dobře česky, ale uvidíme, jak se mu bude chtít. Takže možná, že to bude v angličtině a my jsme budeme mluvit česky. Já bych to udělal i česky, ale ještě trošku brzo pro mě na to až večer budeme mluvit česky s vámi. I will switch to English if that's okay with everybody. Welcome to this workshop today. My name is Alan Wildanger. I'm very happy to be able to discuss a little bit about investment negotiation today. But before we start this, I would suggest maybe to present myself. Basically, my name is Alan. I am half Luxembourgish, half Slovak, and that's why we meet in the middle today, here in Prague tonight. I've started my career in investment banking, working for a London-based investment bank in the oil and gas field, and then have done a couple of private equity funds and also some corporate finance boutiques until I was fully fed up with finance after the crisis of 2008, 9 and 10, and I decided to buy a stake in a construction business. I have absolutely no idea about construction, but I still did. It was mostly about air conditioning, heating, where really I didn't really know into what I was stepping. But I managed within 8 to 10 years to double revenues and to double the size of the business. And I stepped out of that company about 3 months ago, focusing back again on investing and on finance. And how did Ilavska Viamo Capital come to place? And the strange name too, I will explain you that. So about 4.5 years ago, in a bus in Tehran, I met my co-founder Laurent. We are both from Luxembourg, and we got along quite well. And when we met again in Luxembourg after our trip, we decided that we should do something like a small family office of our own and do a couple of investments. Obviously, we didn't have that much money, so the investments were done very fast, and at some point we still had amazing
deals and transactions on the table, and decided, well, why not open up our structure to external investors? And that's how we started investing at that time into Fintech, because Laurent, my co-founder, lives in Berlin also for more than 15 years. And we had really great access to amazing Fintech companies, mostly in the later stage. Today we count to we are one of the leading Fintech investors in Europe, mostly focusing on Western Europe, but we want to change this. And since the beginning of this year, we have opened up an office in Prague, Czech Republic, to focus on Czech Republic and to also focus on the CE region, because we believe there is a huge potential in the region that is still untapped. What is also interesting is that, we are Fintech experts, but we've also put up a team that will be focusing on climate tech, and in 2 weeks we have a climate tech fund going live. And also here, we'll be looking at Europe as a whole. So anyone who is in Fintech, who is in climate tech, we are always happy to receive pitches and to review those. Maybe I need to be. Yeah. Thank you. Workshop agenda. That's in Czech, so maybe I will let you have a look at it. Okay. No, dobrý den všem, ještě jednou. Možná si ještě představím začátek. Mé jméno je Josef Bouchal a jsem advokátem v advokátní kanceláře HAVEL&PARTNERS a zaměřuji se zejména na venture kapitál, private equity, standardní M&A, akviziční financování a samozřejmě takové ty zbylé kousky, co patří k venture kapitál, takže regulace a IVC. Advokátní kanceláři pracuji 7 let, to znamená, moje expertíza v rámci venture kapitálu je 7 let, už v konsekvenci jsem pracoval na venture kapitálu a jako advokát se na něj zaměřuji. Kolega Baier, on musel odejít a on se vrátí, tak já ho představím, vlastně to je partner advokátní kanceláře Have&Partners, v podstatě on garantuje celý náš vlastně venture kapitálový tým a v podstatě spolu se pokoušíme vytvářet vlastně tady celý náš venture kapitálový tým Have&Partners, takže on určitě ještě přijde, bude tam mít spoustu zajímavých informací pro vás. Já si ještě předvezmu ten slide a pak přenechám slovo Alanovi, vlastně proč jsme tady dneska. A ten workshop je zacílený na to, abychom vám řekli nebo vás provedli vlastně tím investičním procesem, aby jsme vám vlastně ukázali, jaký úzký hrdla v rámci investičního procesu můžete narazit, co je specifický pro jaké období a v jakém čase. A v podstatě řekli si nějaké detaily a nějaké zajímavé detaily ohledně specifických investičních nástrojů a instrumentů, se kterými se potkáte právě ve všech fázích startupu. A já už si předám slovo Alanovi. Super. Teď vlastně ještě možná řeknu jednu věc a ten seminář je vlastně zaměřený jak právně, tak biznisově. My jsme se samozřejmě snažili to mít více biznisové, protože to je to, co vás víc zajímá, ale to právo tam berte je určitě důležité a budeme v podstatě Alana se pokoušet doplňovat a vlastně ty biznisové věci, které on tam má, tak budeme se pokoušet vtělovat vlastně do toho právního světa. A proto je to vlastně rozdělené takhle na biznis a na tu právní část. Business část samozřejmě dobrý to. Great. Thank you so much. Yeah. So, as a short introduction, investment negotiation. Investment negotiation has changed over the course of time, and as most of you know, probably markets have changed too. So, when you look at 2015 and 2022, happy bird there. Capital was cheap and fundraising was really easy, and it really was. It was easy for funds and for startups. So us as a fund, we created our first investment company. It was not a fund yet, but we created our first investment company in 2019. And on an afternoon, sitting with a coffee, I was able to call up investors and money was just flowing in. Those times are definitely over for funds and for startups. So the funds were deploying their money pretty fast because it was flowing in fast. So in 2 to 3 years, they were able to deploy anything that they raised into companies, and basically startups and new founders were able to get to cash quite fast. What is the very big difference of the previous time now is the growth at all costs. It was really important and crucial to show that you are able to scale a product, to grow it, to triple your revenues in a year without looking at the bottom line. No one really cared because there was enough money to basically support this growth at any price. So cash burns for companies were really big, and there was absolutely no or very limited cash management from
from startups. Obviously, this has driven valuations to some crazy pricings that we have all supported and seen over the past couple of years. But we have to say that since 1 year, all of this has changed, and we are kind of back to much more real market conditions. So the capital has become more expensive, and people who invest have become much more prudent. It's the end of tourist disease, and unit economics and quick path to profitability is really crucial. So if we go to our fintech portfolio that we have with IVC, thank God many of the investments were done 19, 20, some 21, at already expensive prices, but not necessarily at the full peak. But what we see is that those companies now are really focusing on profitability. That was absolutely not the point of discussion 2 years ago, but today the most crucial part is how do I get my business as profitable as quickly as possible. And to be honest, if you don't have this path to show, it is very, very complicated to obtain funding nowadays. So it is super crucial to show that you have a plan to get there. You don't have to be there, but you should be there within 12 to 24 months for sure. What is interesting though is that there is a lot of dry powder in the market. So there are many funds that have a lot of money, and so it's a big opportunity for companies with great ideas and with great plans to obtain funding. We see the first time since many years down rounds in the market. What does that mean? It means that the valuation that you had in the last round is now lower in the round that has just happened. We see that, it's happening. But we also see that companies that have this path to profitability, they are able to raise money at really interesting valuations today. So it's not just that, there is some hope. I think we should do a little bit of a recapitulation of the startup phases. And I would actually like to ask here in the room, who is here in the room and does not lead or have a startup or a company? Just one person, 2 people. All of the others are in a startup and have a company. Did any of those who don't have the startup and the company ever wake up and thought, I have the best idea, I think I should do this is going to revolutionize the world? No or too shy, it's either or. I generally get those ideas in the shower, but, well, okay, none of you, but it doesn't matter. I have one of my best friends, Joey, 20 years ago, he came to me and he said, Alan, you know what, I just woke up, I took a shower, I have the best idea in the world, you know, we should do that together. And I was okay, Joey, so explain me what you want to do. You know, when you drive in the car, and it's actually important to mention, it's for the older generation, they will know, cars 15, 20 years ago were not like cars today. I mean, to get a radio, you had to go to a shop and buy a special radio for your car. Cars were much more, you know, rudimentary than they are today. Today, everything is included. But still, they came to me and said, you know what? I like chewing gum. And when I'm in the car, I never know what to do with my chewing gum. Because, you know, you always try to find the paper, you put it somewhere, it's sticky, it's really horrible. I have an idea, I want to create a bubble bin. And I was like, what the hell is that idea? So he wanted to create, and it's not a joke, it's really a true story. He wanted to create a small plastic bin where you have rechargeable papers on top of the bin, so that when you chew a chewing gum in the car, you can take a little paper, put the gum in the paper, and then throw the paper with the chewing gum into the bin. I mean, it's completely ridiculous, right? But it still was his idea. And why am I saying this? Is because I want to use this example to go through the different startup phases. So, Joey, my friend who came to me, he had an idea of that bubble bin, and what is the definition of that? Is that, well, you should have a concept in your head, you should have a plan in your head, you should do some market research, whether it exists or it doesn't exist, and then you should try to find friends and family who will give you 10,000 euro here, 20,000 euro there, to get to the next stage. That's the idea. Then you have the next stage of that is the pre-seed stage. It's basically the initial phase for your product development. Joey actually, he managed to get a couple of tens of thousands for his idea, and he even managed to create his first little bin. It looked really horrible, to be honest, but he still managed to produce it. And he developed a first version, an MVP of that product, and he was starting to test that. So he came to me and said, I have a meeting with Fiat. They are interested in having my bin and implementing it in all of the cars.
I was like, okay, that's very interesting, but whom are you meeting at Fiat? Is it the board of designers, or is it, oh no, it's a friend of mine, he works there at Fiat, and he'll make me a meeting. So we actually went to Turin with his MVP, minimum viable product of his bubble bin, and presented it there. Obviously Fiat didn't buy it, but still, I mean, at least he got there. So that was kind of the pre-seed stage, both still with no revenues. So what is important here is to consider what is important for the investor in those stages. So here he was actually able to prove that he has a product and that he has the ability to execute and that he has some contacts in the market that could actually make this product work out. You then come to the seed stage, which is mostly 1 year after the idea and the pre-seed, and that's where you start to fine-tune your product and where you start to see what exactly your market fit is. So you start to get your first customers, you start to generate your first revenues, and you try to figure out how can I get from my 10 first customers to 100 or 1,000 customers. This then leading to easy to early growth a bit later, where you start to earn some proper money, and then I will not go into too much detail here, but at some point your company gets big, you generate cash, you need to have a lower management, you need to have a team in place, everything gets more complicated, and the growth rate of your business at some point stabilizes and grows at a certain more realistic rate. Here your growth rates can be 100, 200, 300% per year, and then at some point throughout the circle, the whole thing then stabilizes. What is much more important is, okay, how do I get money in those different stages? And that's also what is crucial about this investment negotiation. Because at some point, you know, you will not be able to do all of this alone, and you will need to look for money on the market, be it from friends and family in the beginning, which we here call love, or then there are other metrics or other methodologies later on that will help you define what is my business worth. And I think that's one of the most crucial discussions in investment negotiation, is like, what is the value of my business? If you wake up in the shower and you have your idea and you want to do the bubble bin, how much is that worth, right? So there are a couple of methodologies that basically exist throughout the life cycle of your company. In the beginning, it's just Joey coming to Alain and saying, Alain, do you want to give me 10,000 euros? You'll be part of the project, and that's great. Then later on, you have to ask yourself, how much am I willing to give away? Because you as a founder, you have to stay motivated throughout your whole journey as a founder and hopefully CEO of the company. So how many shares am I willing to give away? That's something we're going to discuss in more detail on the later slide. At some point, and it's actually quite difficult to value early stage companies, because you don't generate any revenue, there is no positive cash impact, no EBITDA, no loss making. So you really need to find a way of how am I going to value this venture. Then at a later stage, you can, once you have revenues, once you have EBITDA, you can use more traditional methods like the revenue EBITDA multiple method. If you don't have revenues yet, there is the VC method, to which we will focus a little bit as well. And then once you're mature, like a stable company with predictable cash flows, you can use the DCF method, but I think that most of you here are really focusing on VC startups, so we will rather focus on what makes sense here. What is crucial here, and that's kind of hints and tips that we have added, is you should try to find a balance between not giving too much of your shares away, but also raising enough not to be in trouble again in 4 months having to raise additional money. Because I have to tell you, and I can see it from many companies that we talk to, you have to really find the right spot of starting your fundraising. Because at some point it takes really, first of all, it takes 3 times longer than expected. And second of all, it takes so much energy from you, so much energy where you're not focusing on your core business, that you should really do it, and do it in a way that you ensure at least 18 months of runway. So what is crucial is, you know, try to figure out your milestones, take a bit of buffer for your milestones, rise at a certain valuation, and then try to be in peace for the next 18 months. And then when the cash runs out, but you have achieved further milestones, then you should try to go into the fundraising process again. So as I just said, I would go
and explain a little bit how the goal-seek version works and also how the VC method valuation is functioning. So the goal-seek. Let's assume that we have a startup here. Oh, there is a laser on this, that will actually help. There is, right? Okay, that's actually helping. So let's assume here that you have a startup that needs 1 million euros for the next 12 months. For whatever reason, you want to create your first product, or you want to make it better, or whatever it is. And you need to know, at that point in time, you are in pre-seed, you already have maybe a small team, your first idea, your first product, and you need to know how much am I willing to give away at this stage of my company to stay motivated and to have enough buffer for future fundraising rounds. This is a chart that actually shows the distribution of dilution by investment round, and you can see here that in seed, normally on average on the American market, founders lose 20.5%, or they give away 20.5%. And then it's a very simple calculation. You say, okay, I need 1 million, I'm willing to give away 20.5 million, that equals to a pre-money valuation of 3.9 million, and if I add my million, it's a post-money valuation of 4.9. So just to make sure what is the difference between pre-money and post-money is, the valuation pre-money is the valuation of your company before you get your fundraising, and the post-money valuation is just a sum of the pre-money valuation, the fundraising that you got, gives you then afterwards the post-money valuation. So very simple, 3.9 plus 1 million that you raise, you then get to 4.9. It's very important because we just discussed before the meeting that Josef saw actually a term sheet, but they forgot to specify whether the valuation was pre-money or post-money, and that led to many discussion afterwards. Very strange that they didn't define it, but it can happen. So that's for the goal-seek method. And this goal-seek method is really just used when there are no other metrics, no revenues, no EBITDA, then you basically can use this methodology. Once you start to have at least some basic metrics, you can use the VC method. And how does that work? So you have a company that needs 3 million for the next 18 months in order to define, or in order to get to all the milestones that have been defined, to scale the business in a geography, or to improve the product, or to hire senior management for the team. So how does that work? Basically what you do is you take a business plan, which then is like here, okay? And then with that business plan, you take something in the near future, 4 to 5 years, you apply a current multiple to that number, and with that multiple, you discount it to the IRR of the fund that wants to invest. I'll give you an example, okay? So here we have a company, they have made 138,000 euros in 2022, and they predicted that they will make 5.5 in 2023. They then also predict that they will do this in 24 and then this in 25. And this is actually one of the biggest mistakes of VC, of founders, of startup founders, is that often they don't remain realistic in their business plan. Like if I get a business plan like this as a VC, the probability that I will put it aside is very, very high, because I know, this can happen, and it happened to a couple of companies that we know, be it Instagram, Facebook, or any other. Some of them managed to get this type of results, but generally, in 99.9% of the cases, this is not realistic. So what happens very often is that the fund says, yeah, well, I might like your idea, but I rather think that this is a much more realistic approach. So as you see here, the revenues are lowered. And obviously, that's here, the attention to be paid, is that the view on business plans can often diverge between founders who are very excited and think that the bubble thing is the best thing in the world, and he's going to sell it to all the car makers, and he's going to make zillions with it. And the VC who says, hey, you have to first prove that it's really working, and then once we see that it's working, we will believe you and we will see how we solve it. But to get back to the method, we take the 2025 figure and we multiply it with a multiple of that sector, and by doing that, we discount the whole thing by the IRR of the fund, and that then gives you, if you do this calculation, that gives you then your valuation here, which is 15.9 million pre-money. You add the 3 million needed, and then makes 18.9 million post-money. Are there any questions until here? Or is it all clear?
Sure. What determines the 3.9? Sorry? The number 3.9, the coefficient? This is basically a multiple, and it's a multiple linked to comparable transactions. So what you do, I don't know how familiar you are with valuations. Well, let's forget the startup world. Yeah, let's say super mature companies. I'm producing orange juice, okay, and my revenues are 1,000. And in order to find my valuation for my orange juice companies, I have one method that I can use, which is called the comparable transaction methodology. So I will go to the apple juice producer who just got sold last week to Nestle, and I will be able to find at which multiple was that company sold to Nestle, and I will apply that same multiple to my revenue. So if my revenue was 1,000 and the juice company was sold by 10 times EBITDA, I will apply it to my revenues. Let's say my EBITDA is 1,000. I will apply that 10 to my EBITDA, and my value will be 1,000 times 10. So it's just a multiple that comes from market data. Okay, so it can be for every sector, it can be different. You have sectors where these multiples are much higher. You have conservative sectors like construction and others where these multiples are often 5, 4, 5, 6 times EBITDA. And then you have sectors that have many recurring revenues, IT, software as a service, etc., where these multiples can range up to 20 times EBITDA. So it really depends on the sector, and you have many databases that can give you details on those multiples. So this is just the 3.9 is just an example. It really depends on the sector, and you have to do some research in order to find the multiple for that sector. Okay. Now, very important if you want to start negotiating investments from a VC firm or from a fund. We want to show you, this is basically our internal investment process, like really copy-paste our process, okay? This is what we are looking at and what we are doing before we decide here on number 5 to invest. And then I will show you in this next slide, what does that mean for the founder and for the company. So if I look at our process, we first have the initial screening. The initial screening means that, someone here from the crowd will send us a pitch deck and say, hey, I think that this pitch deck could be interesting for you. That's the initial screening. We get the pitch deck and we check, is this pitch deck in line with our strategy? We are a regulated fund, and what does it mean to be a regulated fund? It means that you need to have a predefined strategy. So our fund strategy is Fintech, Europe, 1 to 10 million. Okay, 3 very basic parameters. But if you present me now a great fintech in Azerbaijan, I will be here in the initial screening saying, no, that doesn't work because it doesn't fit the strategy. If it fits the strategy, we get to the advanced screening. That's mostly followed up by a call. So we meet the owners and the team, we discuss with them, we have a look at the product, we test the product, we want to understand the market, and we want to understand the basic KPIs. If that goes through, we get to high-level due diligence, and mostly for high-level due diligence, we ask access to a data room where we basically screen through all of the files that are relevant. Okay, so that's kind of a standard process. And if we are happy with that, we will internally as a fund put our terms on paper, and that's where the term sheet is born. There will be more details on the term sheet by the legal part, but this is basically the most crucial document in investment negotiations, as it entails all the parameters that are relevant for the transaction. So the term sheet is going to be the most important document that is going to lead potentially to an investment. If the term sheet is accepted by the company, because they have to accept it, there are many parameters like the valuation, liquidation preference, many conditions in there. But if I give you a term sheet that I think your company is worth 10 million and you as the founder say, no, it's worth 20, well, you don't accept the term sheet, we finish, and that was it. But if you say, yeah, I agree with those terms, then we go into a full due diligence, which often also means that we take some external partners on board, like lawyers, like tax advisors, they can be various market experts, and with those people we then go into a deep dive of everything one more time to make sure everything is in good order. Obviously, this is valid for companies at a later stage. If you just come out of the shower and have your bin idea, the process is a bit different, because
there's less to cross-check. You will not have a team ready, you will not have your financial historical data ready, but for companies that are from pre-seed to seed, this investment process actually works. Now, what does that mean for companies? For companies, as I said, number one, initial screening, you need to have a clean and proper pitch deck, a proof of concept, and a timeline for your fundraising. That's the first thing. Then once we get to the more advanced screening, we need to have a proper business plan, market data, competitors. You need to prove that you understand the market, that you know how big the market is, and that you have a clear path to, put your product to life or your service. When it comes to high-level due diligence, we need a bit more. We need, maybe contracts that you have with your customers. We need historical financial data. We need basically everything that you have on the company, because if we're going to be invested in your company, we need to know what has happened from the day you started till the day we are today. And the same then for full due diligence. You need basically full access on everything. But what is crucial and what is the most biggest mistakes that happen here is that some companies, mostly in the early stage, are not consistent in their data. And that's really a very crucial point. So we have companies sometimes sending us a presentation with figures, and then when we get into the data room and when we cross-check the Excel file with the budget, we realize that the figures don't match. And that's always kind of a warning sign and showing that the companies are not really sure or not really super well organized in what they are doing, and that can become a deal breaker pretty fast. So, okay, let's get a bit practical. What should you do and what should you not do as a company founder when you want to basically discuss with potential investors? First of all, before you start to discuss anything, make sure all your files and all your data is ready. Because if you are at a party somewhere and you discuss with someone and you say, okay, send me your package, and then you start putting it together, that's too late. You need to have everything ready, because you don't want to show that you are still working on stuff. It just needs to be there. Be consistent between all documentation sent, that's what I just said, and then obviously plan the fundraising sufficiently in advance. Like, to be honest, a company that is in pre-seed, seed, fundraising today at least 6 months ahead of time to plan, at least, if not even longer. We have had some company that is in our portfolio, markets were still a bit better, but they realized, we run out of cash in 4 months, and it was kind of stressful to put a round together because it really takes time, especially if you need to onboard some more external investors into the round, it gets really complicated. Know your unit economics, I think that's clear. But also, and especially today, be prepared for a lower business plan. And also remain realistic. It doesn't make sense to say that you will make 100 million revenues in 3 years. It's very unrealistic, and it often takes away a lot of credibility with your investor base. So, yeah, you should prepare your valuation also. You should have something in mind when preparing your valuation. You should know already what your business is worth, and then in the discussions, you can see if it matches what you had in mind, if you were too low, if you were too high, but don't be stubborn and don't be too greedy, because often founders also think, okay, they really invented, the most amazing whatever it is, and they are too greedy and they are not willing to step down. So sometimes it's better to get the funding and give away a bit more of the cake, but get the chance to move forward and get to the next milestone than to be stubborn and maybe end up with nothing, and then everything was kind of in vain. But also, you have to show that you know where you want to go, so don't just change your plan to please your investor. I mean, it's all about the discussion, it's all about convincing. And what we realize, especially in early stage, the most crucial part is the team. In the end, you invest into a team. I mean, if you have a PowerPoint and an idea, it's all great, but if the team doesn't fit or the team doesn't match, then it's very difficult to convince investors. So the team is really the most crucial, and also for you, if you are a founder, it's very, very crucial to make sure you have the right people around you, to have the right set of skills, right set of talents, and that's actually really one of the most important factors when you start your own venture.
What is also important is the last point, and it's, I mean, you are still a startup. It's still kind of chaos, it's still kind of wild. It will never be perfect. And I think the VCs, they do fully understand that. I think certain things should be perfect. Your numbers, your figures, your vision, your milestones, that should be perfect. But for all the other, I mean, everyone understands that you are just building stuff up and that you are maybe a first-time founder and that you know, are focused on your idea and on your product. So the VC or the fund or the investor will understand that it's not fully perfect. The perfection should be somehow mentioned here. That's kind of a roadmap for startups per investment stage. So we picked 3 investment stages here: seed, early growth, and expansion. And we picked 3 categories here. There are obviously a couple of more categories, but those are the most important categories. We can go through those. So on the pre-seed and seed stage, what you should have is a minimum viable product. You should be able to show something that works, that functions, that has been tested. You should be in search of a product market fit. That's also important. And then on the sales side, you should have the first feedback, maybe generating the first revenues, the first paying customers. This gives a lot of credibility to investors to see, okay, they have an idea, they have a product, and they are able to monetize it and to sell it. Because in the end, how does the investor get its money back? He gets his money back if you're able to sell. So the sales process is there really important. On the company structure, you know, you should have a small team being flexible, wearing multiple hats, hard-working teams, working day and night, flat hierarchy, and a limited infrastructure. Try to go to some shared space somewhere, don't rent expensive offices. All of this nowadays is not modern anymore. You have to show that from the start, you are not just throwing out money out the window and you know exactly how to spend it wisely. Once you are in early growth, here you should have a proof of product market fit. You should really have proven what you have tried here should be proven here. You should have additional features, refinement, make the product better, listen to customer complaints, make sure that you basically took everything into account. Your revenue should be growing, and your cost of acquisition should be shrinking in order to get to break even as fast as possible. Established hierarchy, you should have a company culture, very important nowadays. We can really feel today that the young generation is not that crazy generation that was dreaming into going into investment banking and consulting, or maybe a law firm, working as crazy, having no time off. I think that's, for the majority of the youngsters over today, this cultural fit is becoming a very, very important factor that should not be underestimated nowadays. And then in the expansion, obviously it's logical. I mean, you should be reaching some mass users, you should be diversifying your product, optimizing your revenues on the sales side, start to dominate the market, become a number 3, number 2, number 1 as fast as possible, have some middle management installed, you know, have super lean operations. So those are basically the points and the aspects that an investor will be looking at, even if some parts of other aspects are not necessarily fully up to perfection. Okay, that was my first part. So, do you have any questions on that until now? I have one, if I may. Yeah, sure. You mentioned that in your predefined strategy, you define your investment fund as 1 to 10 million. It means the size of the investment, right? And it's the size of the investment, okay, yes. I mean, if you have 100 million to invest into our fund, we will be stupid to say no, we don't want it. So it's really the targeted investment, and it goes a bit deeper than that. So just to give you an example of our fund, our strategy is to invest into later stage fintech. So as of Series B, you know, later stage fintech means, I don't know if some people looked at our portfolio, but we have companies inside like N26. I don't know if you know N26 is a German cousin, so to say, of Revolut, right? So those companies, they make 250 million euros of revenues. That's really a late stage company. We also have in our strategy early stage, but only up to 20% of the portfolio. So this strategy, I give you 3 clear points, but it goes a bit more. It can go into much more detail in the end. So yes, our tickets. The reason why it's between 1 and 10 million is that regulated funds need to have certain KPIs in it. What do I want to say with that? We cannot have one company to have more than 30% of the overall fund.
Okay, so let's say our fund is 100. We cannot invest 40 million into a company because it would be above that threshold. So we have a threshold at 30%, and that's why those tickets also kind of fit the size of the fund and the strategy that is behind that. Another question? Tak teď moc máme ten bod biznisový. My se teďka pustíme vlastně do právní části a vlastně popíšeme si a vlastně v té první části to, jak vlastně probíhá ta investice a co investoři vlastně vyžadují z právního pohledu, na co koukají. A tady jsou nějaké klíčové priority pro investory. Na to je vlastně to, na co ty investoři koukají v rámci vlastně toho procesu, když se spojí do společnosti. A já to jenom rychlosti projedu, protože my pak dál vlastně každý ten bod probíráme v větším detailu. Tak v první řadě, jak to už se zmiňoval Alan, je to nějaká právní due diligence. Ta právní due diligence je prostě zásadní pro investora, aby věděl vlastně, co v té společnosti je, aby tam nenašel vlastně nějaké koslice do budoucna a pak třeba při dalších investičních kolách se neobjevilo něco, co jako nechceme. Ta due diligence samozřejmě se může měnit podle toho, jakého profilu máte investora, v jaké jste fázi a vlastně v jakém segmentu se nacházíte. Takže podle toho se samozřejmě i to due diligence odráží se ho délka a to si řekneme pak dál. Druhá věc, už bylo řečeno, já to budu ještě zmiňovat z právního pohledu, to je vlastně term sheet, to je nějaký ten základní rámec zejména obchodních podmínek, ale můžou tam být samozřejmě i právní podmínky. To znamená, každý investor bude chtít mít jasně dané podmínky, aby věděl vlastně, do čeho jde s vámi, aby se pak nedocházelo k tomu, že když se vyjednává investiční dokumentace nebo se vyjednává třeba konvertibilní, o kterém budeme mluvit, tak pak tam dochází prostě k nějakým neshodám, například třeba o tom, jestli je to prý nebo post-money valuation, který a on říkal, že jsme se s tím všechno setkali v rámci jednoho term sheetu, který jsme dostali a podobně. Na co investor bude určitě dál koukat a je to vlastně právně faktická věc, je vlastnická struktura a je to vlastně vztah mezi zakladateli. A z té právní stránky zejména bude koukat na to, jestli už ten startup nějakým způsobem má oprávněné práva a povinnosti mezi společníky, foundry a i mezi investory, jakým způsobem jsou vlastně rozdané karty v tom startupu a jak se jim bude moct dalším investičním kole hýbat. Důležitá je samozřejmě ta faktická stránka, jak jsem říkal, to je spíš asi na pak, ale je to vlastně o tom, že ten investor se samozřejmě podívá profilově na ty foundry, jaká byla jejich činnost v minulosti, udělá si vlastně nějakou research a zjistí vlastně, jestli třeba ty foundry už nebyly v nějakém jiném startupu, který třeba byl likvidaci nebo se prostě nepovedl. Další důležitou stránkou, a to se vlastně týká toho due diligence, je duševní vlastnictví a regulace. Já jsem to tady dal zvlášť, protože si myslím, že zejména pro Fintech je to důležité. My si vlastně na tom dalším slajdu řekneme, co je vlastně zvláštnost due diligence u Fintechových společností. A další vlastně důležitou podmínkou, na co vlastně investor kouká v rámci investičního procesu, jsou možnosti exitu. To znamená, je to spíš jako biznisová věc, která se pak samozřejmě vtěluje do té transakční dokumentace, ale je to vlastně to, jak ten founder, jakou má vizi, za jak dlouho bude chtít exitovat, za jakých podmínek a tedy. To znamená, to je pro ně taky velice důležité. A pak nějaká ochrana zodpovědnosti, co jsem tady nechal jako poslední věc, a to si myslím, že je velká debata. A ještě se o tom zmíním, zda vlastně vůbec v rámci nějaké jako pre-seedové investiční dokumentace ve formě CLH, convertible note, by měla být nějaká odpovědnost formou indemnity nebo prohlášení nezáruky. Je to věčné téma, určitě se o tom zmíníme a řekneme vám na to nějaký svůj jako právní názor. Když se vlastně dostaneme k tomu prvnímu bodu, což je nějaká standardní prověrka společnosti, tak po pravé straně můžete vidět, že ta prověrka samozřejmě není jenom právní, ale může být i nějaká techničtější. Jde zejména o to vlastně, jaký druh produktu vytváříte, jestli je to nějaká hmotná věc, to znamená nějaký hardware, anebo jestli je to nehmotná věc, nějaký program. Jo? To určuje samozřejmě taky to, jak ta prověrka bude vypadat. Samozřejmě určuje to i to, v jaké jste fázi. A já pak na dalším slajdu vám ukážu rozdíl mezi ekvitní a neekvitní investicí a délkou DDčka právního. Ale zejména je to o tom, moje zkušenost je taková, že když máte angel investora někde v nějaké dané fázi, tak ten se většinou ani jako DDčko nedělá. Ten se udělá pro nějaké jako základní DDčko a v podstatě vstupuje do té společnosti, že řeknu trošku bankově. A pak vlastně se najednou jako v těch dalších sofistikovanějších investičních kolech při těch institucionálních investorech začnou byla právě ty koslice, o kterých jsem se bavil. A
To je vlastně nějaká teda asi další věc, nebo další aspekt toho profilu toho investora. A pak, jak jsem říkal, vlastně to, v jaké jste fázi. Když budete v nějaké pozdější fázi, tak to DDčko samozřejmě bude, to due diligence samozřejmě bude asi preciznější, více detailní, protože i ty investoři jsou více kvalifikovaní a vlastně dbají na detaily. Co nejčastěji, vlastně s čím nejčastěji se setkáte v rámci právní prověrky, tak z toho obecného pohledu je to zejména korporátní oblast, tam samozřejmě bude záležet v jaké se fázi. Je to IP, IT, to znamená autorská práva, pak technologie, GDPR, pracovní právo a u Fintechu specificky se ty investoři budou zaměřovat na bankovní regulaci. To znamená, vlastně podívají se na ten biznis jako takový, jestli vlastně vůbec potřebujete nějakou licenci nebo nepotřebujete, protože občas se stává, že vlastně Fintech má nějaký produkt, Fintechový startup má nějaký produkt, má za to, že nemá mít licenci, ale přijde nějaký investor a řekne, no ne, to je jasně, to jako musí být licence. Jo, to je zastřený spotřebitelský úvěr. Takže to jsou nějaké specifika toho Fintechu. Určitě se investor ptá na to, jestli je možná exportizace, protože to jsou jako všechno věci, se kterými vy si setkáte v rámci vlastně jako DDček právních oblasti Fintechu. Zejména prostě ta bankovní regulace, to si myslím, že je asi nejzásadnější věc pro investora. Teď asi začnu bohužel něčím negativním a tím, s tím se setkávám. A to jsou jako nejčastější chyby začínajících zakladatelů. Já nevím, jaký jste tady ve stagech. Je tady někdo úplně na začátku, začíná nějaký startup? Asi ne. Není. Super. Každý startup si tím prošel. Co jsou nejčastější chyby? Nejčastější chyby jsou neuspořádané vztahy mezi foundry. Ono to zní jakoby komicky, ale na začátku všichni mají velký entuziasmus a mají ten nápad, vstupují vlastně do toho startupu, založí nějaké SROčko a 1-2 roky se jakoby nic neděje a pak vlastně je první vstup investiční. A najednou může začít být problém, protože některý z co-founderů nesouhlasí třeba s investorem, kterého vy chcete, nebo si říká, že to je ještě zbytečné, že počkejme ještě nějakou dobu a už můžou vlastně vznikat takové ty rozepře vlastně mezi foundry a vy pak vlastně nemáte nějakou úniku. Z tohoto důvodu my vždycky doporučujeme, aby už na začátku, vždycky, když si zakládáte nějaký startup, tak aby tam byla nějaká dohoda, aspoň jednoduchá dohoda mezi těmi foundry, co se stane, když tam bude třeba nějaká neshoda v nějakém strategickém tématu, kdo koho odkoupí. To znamená, abyste vlastně jako nezablokovali prodej toho startupu. Nepořádek v IP právech, to je asi taková nějaká notorieta. V podstatě, asi jste to slyšeli mnohokrát, asi zopakuji příklad. 2 foundři píšou nějaký kód a po 2 letech se spolu rozloučí. V dobrém třeba, to je to lepší, ale pak když jsou špatném, to je to horší, že ten founder odejde pryč a vy máte nějaký velký investiční vstup, třeba nějaké kvalifikované kolo. A v rámci toho kvalifikovaného kola ten investor si samozřejmě udělá právní due diligence, podívá se na veškeré autorská práva, jestli ta společnost má veškerá autorská majetková práva, může s nimi nakládat. A zjistí se, že bohužel třeba část nějakého zdrojového kódu, nějaký core, který se používá, takže je spoluvlastněn nějakým jiným autorem. V takových případech tak samozřejmě všechno má řešení, řešit se to dá se to řešit postupněním autorských majetkových práv, ale když se rozhádáte se svým co-founderem před 2 lety a on za vámi přijde, že by rád, jako aby jste na tu společnost převedli ty autorská majetková práva, tak on samozřejmě pokud bude chytrý, tak se začne pídit, jako co se děje. Na trh je malej, že jo, ten venture kapitálový, začne se ptát a zjistí, že vlastně do toho startupu vstupuje nějaký kvalifikovaný investor a dává tam celý dost peněz. No, co se v ten moment stane, ten co-founder bude chtít nějaký peníze. A může se vám stát, že vám to klidně může zablokovat ten investiční vstup. A nám se to stalo minimálně 2krát a je to opravdu problém, ale není to neřešitelná věc. Ale je potřeba na to myslet do budoucna. To znamená všechny, my si to řekneme dál, ale všechny smlouvy s kooperátory, s píčaři, se zaměstnanci, ale i s foundry a s jednateli, mějte opravdu ochráněni nějakými klauzulemi, alespoň základními IP klauzulemi, aby ta společnost opravdu měla ty autorská majetková práva, mohla se vlastně nakládat s nimi a pak ten produkt dál škálovat, protože to byl být problém. Pak jsou už i méně závažnější, to bude zbylo nekvalifikovaného investora, někdy se stává, nebo aspoň já se s tím setkávám, že když máme nějakého třeba angel investora na cap table, tak on většinou má jako dost procent za dost málo peněz, protože v podstatě ty foundři úplně nebyli tak informovaní
a v zásadě dali mu docela dost majetkové účasti za docela málo peněz, takže to pak může být problém. Může to být problém do budoucna, protože pak samozřejmě v tom kapitálu už není takového místa a stává se to, že zbyde málo pro foundry. A to je vlastně jako to nejhorší, co se může stát, když foundry mají malý majetkový podíl na společnosti, protože nejsou tak motivovaní pro to, aby pokračovali dál. Takže to jsou nějaké spojené nádoby. Ještě tady mám likvidační preferenci, poté se budeme mluvit dál, to bude říkat pak Alan z toho biznisového pohledu, ale to je nějaká další věc, že pokud prostě hned na začátku nějakým early stage a dáte investorovi velkou likvidační preferenci, tak se vám to může pěkně vrátit zpátky. Zde výhodně nazvaná počáteční investorská struktura, equity na místo CLA, někdo se rozumí, že přímo udělat investiční subrámci equity místo aby CLA, to může být tak nějaký negativní aspekt. Nevýhodné klíčové smlouvy, to už jsem zmiňoval, to je v podstatě zejména to, že nebudete mít smlouvy s ičaři, se spolupracovníky a správně ujednané, nebudete tam mít tak klíčová ustanovení o ochraně vlastně IP. A pak špatné podmínky pro klíčové zaměstnance. O tom bychom mohli mluvit další 4 hodiny. A tady referuji na SOPy. Může se vám stát, že investor, nebo alespoň já mám tu zkušenost, že investor se vždycky ptá, jestli je nějaký SOP ve společnosti. To je prostě alfa omega dneska. A pokud nemáte správně nastavené ty podmínky, což se taky stává, tak v zásadě pak ten proces komunikace s těmi zaměstnanci a vlastně vytvoření nějakého nového ESOP plánu a vysvětlení, z jakého důvodu vy jim berete ten podíl, nebo proč zmenšujete ESOP pool, nebo proč se vesting prodlužuje a takové věci, o které mluvím další 2 hodiny, tak to je fakt kámen úrazu a proto dbejte na to, mějte opravdu dobře vymyšlený ESOP, hlavně v kontextu nějakého exitu, v kontextu vašich potřeb do budoucna a to může být prostě další ochlová pata v rámci toho investičního procesu. Co, když se může ten investor fakt rozhodnout, že nebude investovat z toho důvodu. Tak, já jsem tady zmiňoval nějaký zkratky, tak se omlouvám, že mluvím to naší právní hantýrkou, budu se to pokoušet teď spíš víc definovat. A vlastně máte 2 formy vstupu, investičního vstupu. Máte ekvitní a neekvitní. Jednoduše řečeno to znamená, že v případě neekvitní ten investor vlastně nenabývá hned majetkovou účast na té společnosti. To znamená, on nabývá vlastně nějaké právo, záleží na tom, jak ta smlouva je samozřejmě postavená, ale nabývá vlastně nějaké právo nebo možnost konvertovat příklad toho konvertibilního úvěru, vlastně ten úvěr do equity a obdrží pak vlastně přímo úměrný výši podílu podle valorizace nebo těch podmínek, které tam jsou. To znamená, u vlastně neekvitního vstupu nedostávám ekvitu, nemám právo a nemám podíl, a to znamená, nejsem společníkem společnosti. A budeme se o tom bavit tam dál ve větším detailu, ale vlastně ty konvertibilní úvěry, které se právě používají nejčastěji pro ten ekvitní vstup, vydáme nejčastěji v těch pre-seedových fází. Důvody, budeme se bavit dál, je to zejména z toho důvodu, že neznáme často valuaci správně, když ty investoři radši vstupují právě přes to convertible loan, kdy v zásadě v těch kvalifikovaných kolech, které můžou být třeba za rok až 2, a ten investor kvalifikovaný tu valuaci určí, jako se vlastně konvertuje. U ekvitního naopak investor vlastně dostává ekvitu ihned, to znamená dostává podíl potažmo akci na společnosti, je v kateglu a je součástí vlastnické struktury a v podstatě už se jedná o více formalizovaný vstup. Možná jenom tady v té tabulce, ať ještě si řekneme vlastnictví podílu u ekvitního ano, u neekvitního konvertibilního zpočátku ne. Hlasovací práva povětšinou ano, nesetkal jsem se zatím startupy, kdyby investor měl hlasovací práva, to se spíš setkáváme u těch ESOPových podílů pro zaměstnance. U toho neekvitního hlasovací práva nemá, výjima, setkáváme se, že někteří investoři, zejména ti, kteří mají fondy z peníze z evropských fondů, chtějí mít nějaký standardizovaný katalog Reserve Matters. A já osobně na tom jako nevidím nic špatného. Jde zejména o to, aby ten katalog těch vyhrazených záležitostí, kdy si musí vlastně společnost získat souhlas toho investora s nějakým jako právním jednáním faktickým, by měl být nastavený tak, aby se neomezovali tu společnost. To znamená většinou opravdu jako jenom ty závažné strategické rozhodnutí nebo nějaké větší hodnoty těch právních jednání. Riziko ředění u equity ano, může být, záleží, řekneme si dál. A u vlastně toho konvertibilního loanu po té konverzi.
Tam samozřejmě taky záleží na tom nastavení každého individuálního konvertibilního loanu, ale většinou se počítá s tím, že vlastně dochází k naředění toho investora, který vstupuje přes konvertibilní loan. Složitost. Nízká uceláčka, ukážeme si dál, jak dlouho trvá takový investiční proces vyjednávání toho konvertibilního loanu. U toho ekvitního investičního vstupu to je samozřejmě vyšší, složitější, je to zejména z toho důvodu, že se vám tam objevuje víc entit, vstupuje vám tam nějaký kvalifikovaný investor, pak tam máte samozřejmě třeba 2-3 investory, který tam vstoupili právě v rámci toho konvertibilního loanu a teď samozřejmě musíte být vstříc nejlépe všem, abyste se nenaštvali ty investory, kteří už tam jsou a samozřejmě musíte být hlavně vstříc tomu být investorovi, který dává největší peníze. Flexibilita, tak u té ekvitní je nižší a u toho konvertibilního loanu je vyšší, ten je samozřejmě vyšší flexibilita, ale samozřejmě musíte počítat a s tím, aby ta flexibilita nebyla velká, tak se nenarazili u toho investičního ekvitního vstupu. Řekneme si dál. Tady jen v rychlosti, ale on tam vlastně měl svou timeline. Já tady spíš řeknu nějaká specifika, s čím jsem se třeba setkal já. U toho, jak jsem říkal, zopakuju, u toho nekvitního vstupu přes konvertibilní loan, ty právní projekty a vlastně celé to vyjednávání toho procesu je mnohem rychlejší, protože samozřejmě to není tak sofistikované ten vstup. A typicky se setkáváme s tím, že je to 1 až 2 měsíce. A nefunguje to tady bohužel tak, jak v Americe. V Americe se uzavírají konvertibilní loany způsobem, že se první pošlou peníze a pak se uzavře konvertibilní loan na 2 až 3 stránky. Přeháním, ale v podstatě je to tak. U nás samozřejmě ty konvertibilní loany se vyjednávají jako standardní na transakční dokumentace a může se to protáhnout opravdu až na ty 2 měsíce. Samozřejmě hrozně záleží na tom, vlastně v jaké fázi ten startup se nachází. Pokud budete v nějakém pre-seedu, seedu, tak tam to DDčko vlastně nebude tak sofistikované, protože nebude třeba zkoumat tolik oblastí, ale jakmile se dostanete vlastně do nějaké pozdější fáze, třeba Series A, což je vlastně na tom dalším slajdu, tak to může trvat až 3 měsíce. Tady bych chtěl zdůraznit, že v rámci Fintechu může být problém, nebo nechci říkat problém, ale můžete se setkat s tím, že budete potřebovat souhlas ČNB, pokud budete mít licenci pro své podnikání ČNB a do kapitolu se vám dostanou investoři, bude se měnit vlastně jakoby vlastnická struktura, tak může být nabití a kvalifikované účasti a regulátor, říkám ve všech případech, ale ve většině případech vám bude muset dát souhlas, takže s tím musíte počítat. Jo, typicky jsme to řešili, a to není nic, co nemůžu říct, to vysta, jo, jestli jeden moment, že v rámci vlastně Series A, jsme to řešili, tak bylo potřeba myslet na to a ten investiční proces se strašně protáhl právě díky České národní bance. Takže u toho Fintechu tohle je specialita. S tím jsme se setkali u Vysta, to taky můžu říct, je český FDI, což je vlastně Foreign Direct Investment, a jinými slovy vlastně kontrola zahraničních investic. Ten zákon už máme nějakou dobu, není to zase taková doba, ale chvilku je s námi. A je docela překvapivé, co příslušná ministerstva mohou chtít. A vlastně my jsme kupovali listou pro turecký fond, tak jsme vlastně touhle listou a tady museli projít a trvalo to velice dlouho. Jo, takže třeba na to je taky dávat pozor, pokud budete chtít mít vlastně investora, který není z Evropské unie, a budete v nich chtít realizovat peníze, tak počítejte s tím, že se možná budete podléhat tomuhle zákonu. Přeskočím dál. Teď investiční dokumentace, se kterou se setkáváte vlastně v té neekvitní, v tom neekvitním investičním vstupu. Je to term sheet, to si řekneme dál, je to konvertibilní úvěr, taky si řekneme dál, je to simple agreement for future equity. Vlastně to jsou nějaké úplně 3 nejzákladnější, když opomenu nějaké korporátní dokumenty, o kterých se není potřeba se tady bavit, to jsou vlastně nějaké 3 nejzákladnější smlouvy nebo instrumenty, s kterými se budete setkávat. Já rovnou se pustím do term sheetu, protože to si myslím, že, jak říkal Pavel, já s tím souhlasím, je to asi alfa omega vlastně celého toho vyjednávání. V tom smyslu, že to, co si ujednáte v term sheetu, s tím pak hrajete. Mnozí z vás asi víte, že term sheet je de facto business agreement vtělená na papíře. Term sheet často není závazný, většinou je závazná nějaká doba exkluzivity, to je nějak asi tak jedině, ale ve většině případech nebudete mít term sheet závazný. To znamená,
Jsou to sice obchodní právní podmínky vtělené na papír, ale nejsou závazný. Na druhou stranu všichni ctíme to, co bylo ujednáno, a všichni se snažíme tak, aby jsme vlastně ty podmínky, které se ujednaly v term sheetu, aby jsme je chtěli do té transakční dokumentace. Protože se vám může stát, že pokud byste nebyli pak ochotní přistoupit na něco, co jste si třeba neuvědomili v té prvotní fázi, tak se vám může stát, že to pro vás může být deal breaker. To znamená, co je potřeba vlastně na term sheetu myslet? Dobře pravené podmínky, poloviční úspěch při vyjednávání. Já osobně když jsem jako začínal, tak jsem razil teorii, term sheet by měl být jednoduchý. Líbí se mi Silicon Valley style. Jo, jednoduchý, jeden název, liquidation preferences, všichni víme, co to znamená participating. Anti-dilution, všichni víme, co to znamená. Postupem času jsem ale začal zjišťovat, že český venture kapitálový právní svět je trošičku jinačí a myslím si, že i já a všichni ostatní kolegové se ještě máme něco učit. A v podstatě trošku mi připadá, že jsou snahy vtělovat takové ty private equity, M&A koncepty i do venture kapitálu, což není správně, ale bohužel to tady je. A to není jen o právnících, to je o investorech. A často právě investoři po nás chtějí docela kazuistické term sheety, takže já jsem v poslední době spíš viděl kazuističtější term sheety. A dokonce jsem trošku změnil svůj mindset v některých případech, a to jsou zrovna tady ty nejspornější body, kdy si myslím, že by v tom term sheetu to mělo být vydáno velice explicitně. Měli jste se opravdu na těch podmínkách dohodnout. Nejspornější body v rámci neekvitní investice, to znamená konvertibilní loan, valuace a způsob jejich učení. Vůbec se teď nechci zaplouvat do valuací a způsobu učení, že to není vůbec na mě, ale bohužel se setkáváme s tím i v těch konvertibilních loanech, že není nastaveno, jakým způsobem se počítá valuace, ale hlavně kdo se bude jak dilutovat. Pak nastávají situace, že jsou uzavřený 3 celáčka a přijdete na to vypořádání a všichni koukají, že nedostanou méně, než si mysleli, že dostanou, jasně, protože se dilutují mezi sebou. A tohle je strašně důležitý, fakt strašně důležitý, mít v tom term sheetu. Za mě to alfa mega. Ať pak není opravdu mrzení na konci dne, a ať si tam pak nezkoumáte, kdokoliv má dostat. A je to fakt jako Achillova pata, takže proto to tady říkám úplně jako první místě. A tohle je něco, co si fakt nastavte perfektně, explicitně. To souvisí to dilutace v těch nacházejících investičních kolech, jak jsem říkal, to s tím spolu souvisí valuace dilutace. Konverzní událost a jejich důsledky. Zase spousta právních názorů, jestli se má konvertovat při všech vlastně konverzních událostech. Rychlostí, co je to konverzní událost. Když máte konvertibilní loan, tak kolega Jarda bude říkat asi větší detail, ale v rychlosti, když máte konvertibilní loan, tak vlastně hlavním účelem toho konvertibilního loanu je konvertovat loan do equity, to znamená konvertovat ten do equity. A konvertujete v případě nějakých konverzních událostí. Nejčastěji je to kvalifikované kolo, což vy si jako parametrově určíte, takže si řeknete, když vstoupí nějaký třetí investor nebo investoři a dají nám třeba 700 000 euro, tak konvertujeme. Tak to je to, co všichni chceme, investor si řekne super, tak jsme si dohodli a budeme konvertovat. Pak ale můžou nastávat ještě jiné konverzní události, což jsou třeba nějaké likvidační eventy a to může být třeba před části závodu. Vy se rozhodnete a vytváří nějaký produkt nebo 2 produkty, ale chceme to nějak odštěpit. Chceme vlastně to dát nějaké jiné společnosti, už se nám to nehodí, nicméně je to hodnotný asset, tak ho prodáváte pryč. A tohle vám přesně může trigrovat, nebo spouštět, tu konverzi. A třetí taková věc je maturity date, to znamená splacení. Pokud se vlastně jako nedostanete k tomu, že budete mít to kvalifikované. A teď si pojďme říct, mělo by se konvertovat ve všech těch případech nebo ne? Pokud bude maturity date, to znamená foundry designou investora na kvalifikované kole, není žádná nějaký likvidační event a je maturity date, máme konvertovat automaticky, nebo má mít investor nárok na to se rozhodnout. Že tohle jsou přesně podmínky, nebo respektive tohle jsou přesně ty úzká hrdla, kdy pak těch vyjednávání, přímo těch smluv, ne term sheet, ale přímo těch smluv začínají být rozpory. Protože samozřejmě foundry chtějí konvertovat vždycky, za každých okolností je jedno, co to je za event, ale někteří investoři nechtějí, protože oni říkají, dobrý, ale já vlastně účelem toho konvertibilního loanu je konvertovat a konvertovat za podmínek, že tam vstoupí nějaký větší hráč a bude mít kvalifikovaný kolo. A já fakt nechci jako vstupovat do toho targetu, když byste nesehnali toho kvalifikovaného investora. Takže proto to říkám, že tohle je taky
dost silné úzké hrdlo. A poslední věc je asi prohlášení a záruky, ano, ne. To je většiný boj mezi právníky, jestli má být v konvertibilním loanu prohlášení nebo ne. Musím říct, že když jsem začínal, tak jsem si říkal, ne, konvertibilní loan by neměl mít žádná prohlášení záruky, pojďme prostě to udělat nejjednoduše, to je už taky trošičku a se to ve mně mění, takže já si myslím, že by měl mít konvertibilní loan nějaké prohlášení záruky za kvalitu společnosti a vlastně podílu akcí. A měl by to být opravdu jednoduchý, malý výčet, měl by to být žádný overkill, který se používá v nějakých velkých private equity transakcích. Nejskromnější parametry pro efektivní investici. Tak, odpovědnost za porušení prohlášení, které jsme měli, jestli vůbec nějaká prohlášení za společnost budeme mít. A tady máme odpovědnost za ně. Rozdíl je v tom, že, a je to zase pocitová záležitost a každý to má trošku jinak, kdo bude odpovídat za to, že to prohlášení, které udělala společnost nebo founder, je špatně. Mají to být foundři, má to být jenom společnost, má to být nějak jako kompromisně dohromady. Investoři často říkají, no vlastně já jsem se s tím setkal, my nechceme, aby za to odpovídala společnost, protože vlastně my nechceme si ty peníze tahat zpátky nahoru dál, to smysl. Na druhou stranu my říkáme jako právníci, no ale tak jako foundři úplně asi toho tolik nemají, zejména jako v těch prvních kolech, tak oni vám asi nic nedají. Takže se vždycky nejde nějaký kompromis. Vždycky se při tom vyjednávání nejde nějaký kompromis, znamená, že tam třeba částečně odpovídá společnost, částečně foundři. Já to mám nějak v sobě nastavený, já prostě ty foundry toho moc zatahovat nechci, jsou tam samozřejmě prohlášení, který si myslím, že za který by měly odpovídat, ale za takový ty víc komerční prohlášení si myslím, že by měla odpovídat společnost, ale můžu být na to víc názor. Exitový scénář, velice důležitá věc. Asi jsem neviděl, že by někdo zapomněl v investiční dokumentaci nebo v term sheetu na exitový scénář, ale určitě na to pamatujte. Jednak za jakou dobu předpokládáte, že je k tomu exitu, a druhá, co se stane, když k tomu exitu jde. To znamená, aby vlastně foundři, ale vlastně i investoři měli právo, pokud přijde nějaký korporát, třeba Microsoft, by vás jich koupit, tak aby vlastně oni řekli, ano, my chceme prodávat, je to výhodný, ale vlastně, aby se vám nezasekl třeba nějaký jeden founder, protože to se vám může stát. A na konci je to o tom, že ten investor nebude chtít kupovat prostě 95% nebo 90%. On může, ale většinou nemusí, on bude chtít koupit prostě celou tu společnost. A díky tomu, že se vám třeba jeden z founderů, co-founderů zasekne, nebo nějakých jiných investorů, tak se vám může stát, že vám vlastně může zrušit celý ten exitový proces, takže na to prosím taky myslete. Anti-dilution, preemption, předkupní právo. Myslím si, že si to můžu říkat dál jen v rychlosti. Anti-dilution, nevím, jestli jste slyšeli někdy, je to vlastně ochrana investorů před tím, když v dalším následujícím kole bude mít společnost menší valuaci. Je to vlastně dorovnání toho, co by oni dostali v tom jejich investičním kole, pokud je ta valuace byla stejná, jednoduše řečeno. Těch anti-dilution způsobů je mnoho, zase se nebudu pouštět tady na ty díle, to je spíš něco nálené, ale myslete na to, abyste si dojednali správně v tom term sheetu, jaký druh toho anti-dilution budete používat. Preemption, to je v rychlosti, to je prostě právo na to, že může investor dalším kvalifikovaným kole společně s tím novým investorem, a předkupní právo si myslím, že je velice důležité, když budete mít třeba investora, který má nějakou životnost fondu a bude chtít vlastně si vyměnit to, že může vlastně vyexitovat z té společnosti, tak abyste měli předkupní právo jako všichni a nedostalo se to, že to prodá nějaké třetí osoby. No, pardon. Tak, a teď to byl nějaký úvod a Jaro, já ti přidám slovo, jestli můžeš teď se zmínit nějaký větší detail vlastně o těch samotných smlouvách, o kterých jsme mluvili vlastně v těch předchozích minulých. Díky. Můžu se ptát, kdo z vás má nějaké tržby už, nebo má tu společnost v běhu? A máte nějaké investory už na table? Jo. A vy ostatní nemáte. Tak ten konvertibilní úvěr bude pravděpodobně nejčastější nástroj pro vaši první investici. Je to v zásadě forma, je to jednoduchá, měla by být velmi rychlá forma toho, jak se ten investor dostane do vaší společnosti, a není to vlastně nic jiného než specifická
smlouva o zápůjčce s opcí na konverzi do podílu. Jo. Ono se říká konvertibilní úvěr, ale nenechte se plést. Ten konvertibilní úvěr, to je jenom název, správně napsaná smlouva o konvertibilním úvěru vlastně není nikdy zamýšlená na to, aby se vrátila, aby se ty peníze, které vám ten investor dá, tak aby se mu vrátili. Je to z jednoho prostého důvodu, že když to jde dobře, tak samozřejmě ten investor se chce konvertovat do podílu, když to jde špatně, tak na to zapomene, mávne nad tím rukou. Situace, že by se ty celáčka měly pak jako vyplácet z peněz prostě později nastupujících investorů, to v zásadě není v ničím zájmu. No, jak už jsem zmínil, je vlastně oblíbená volba pro síť investici právě pro její jednoduchost a flexibilitu. Je to rychlý, je to relativně levný a na rozdíl od pak té equity investice, která prostě sebou nese daleko složitější proces. A hlavně je to velmi flexibilní v tom, že vlastně na základě tohoto dokumentu se nemusíte dohodnout na té nejbolestivější věci, a to je valuace té společnosti. To znamená, že to můžete odložit na pozdější dobu, v okamžiku, kdy ta společnost bude mít tržby, bude něco dělat a bude zjevný, jakou to má vůbec hodnotu pro toho investora, který skutečně už investuje rozumné prostředky nebo větší prostředky. Ty klíčové parametry jsou v zásadě úroková míra, splatnost, ten trigger konverzního, o kterém mluvil před chvílí Pepa, to znamená, kdy je ta událost, kdy ten cel a vlastně držitel té opce se stane společníkem a akcionářem společnosti, valuační cap a valuační diskont, což jsou úplně klíčové parametry. Takže když to vezmu od začátku, interest rate, oni vám prostě, ten investor vám půjčí prostě nějaké peníze, to je jistina, půjčí právně, v reálu to vlastně půjčka být úplně nemá, ale to je celkem jedno, takže vlastně vám půjčí nějaké peníze a ty peníze jsou úročeny. A ten úrok v průběhu toho času, kdy vy ty peníze máte k dispozici předtím, než ten celá investor konvertuje do toho podílu, se úročí. A ten úrok vlastně přirůstá k té jistině. Čili pak ten základ, se kterým prostě ten celá investor konvertuje, je vlastně větší o ten úrok. Často dostávám dotaz, jak je vysoká ta úroková míra a vlastně jakým způsobem na ní dopadá inflace. Já musím říct, že my jsme si nevšimli nějakých jako dramatických nárůstů úrokových měr u konvertibilních půjček. Většinou teď z naší zkušenosti je to kolem 8-9%. Před tou masivní inflací to bylo řekněme 6%, 5-6%, něco takového. Prostě ten úrok vás nemá zabít, ten má být rozumný. Není to lichva. Maturity date, to znamená, ta správná konvertibilní půjčka by měla počítat s nějakým, řekněme, dnem, kdy se prostě ty vztahy mají vypořádat, a to tak, že buď dojde takzvanému vyplacení, anebo prostě ke konverzi na podíl. K tomu splacení většinou by dojít nemělo, respektive tomu byste se měli bránit, protože tam nesete riziko, že nebudete mít z čeho to zaplatit a tím pádem prostě ta společnost může lehce skončit do insolvence, takže vlastně se tam vlastně počítá s tím, že buď dojde ke konverzi do podílu za valuaci, která je stanovená v tom kvalifikovaném investičním kole, to znamená kole série A, kdy tam vstoupí opravdu investor, který investuje ty podstatné prostředky, řekněme už, anebo dojde ke konverzi do podílu za předem dohodnutou valuaci. Tady jenom pozor, ta předem dohodnutá valuace velmi často není výhodná pro ten startup. Jo, a vlastně možná ani nevyhovuje tomu investorovi často. Jo, takže to je vlastně takový jako backup, takové řešení z nouze. Ale musí to tam být, protože většinou se ty konvertibilní půjčky uzavírají na 2 roky a když prostě po 2 letech nenastane to kvalifikované investiční kolo, ta série A, tak se si musí nějak naložit. Conversion trigger zjednodušeně
bývá zvykem prostě cokoliv jiného. A valuation cap, valuation discount, klíčové dva parametry. Když ten investor podle konvertibilní půjčky vstupuje do vašeho startupu, tak je to většinou prostě v brzkých fázích a tím pádem nese zvýšené riziko. A to zvýšené riziko si nechává zaplatit prostřednictvím tady těchto dvou instrumentů. Pozor na to, ty instrumenty by se nikdy neměly vlastně používat vedle sebe, ale vždycky by je to buď a nebo. Jo. Valuation cap znamená, že ten investor dostane slevu na valuaci, to znamená, on pak konvertuje do toho podílu s valuací, která je, řekněme, o 20% nižší, než ten investor kvalifikovaný bude, to znamená, dostává vyšší podíl. A teď jsem řekl ten valuation discount, princip valuation discountu. Valuation cap, to je jiný nástroj, který vlastně capuje nebo prostě stanovuje limit na valuaci pro toho investora, to znamená, třeba řekněme, že se dohodneme, že ten limit bude 10 milionů, to znamená, to je ta nejvyšší částka, se kterou já prostě počítám pro výpočet toho podílu, bez ohledu na to, jestli reálná valuace v kvalifikovaném investičním fondu třeba bude 100 milionů. Jo? A podle toho, která ta částka, kdy mu ten podíl vyjde výš, tak ta metrika se pak použije. Vídáme, neříkám, že často, ale vídáme to nastaveno opravdu špatně, že tyhle dva parametry se vlastně zhlukujou. To není dobře. Co to znamená zhlukujou? No, že se používají obě dvě. Já jsem viděl obě dvě. Jako vedle sebe. No, to není dobře, jo, protože buď cap, anebo diskont podle toho, co vyjde líp pro investora. To je standardní nastavení. V okamžiku, kdy jsou tam obě dvě, to znamená cap je 10 a ještě z toho capu mi dáš 20% slevu, no tak to je prostě špatně. Takže v tom lomu jsou oba, ale použije se jeden. Přesně tak, použije se jeden, který je pro toho investora výhodnější. Ještě možná valuation floor, ne? To nemáme, ale si myslím, že zrovna pro fondy je zásadnější. A když jste founder, tak a jste chytrý founder, nebo aspoň máte právníka, který to dělá, tak si tam dáte valuation floor, abyste věděli, že když ta valuace bude velmi nízká, že tomu investorovi nevyplatíte více, než nezbytně nutné. Vlastně celé, děkuju Pepo za tu poznámku, vlastně celé je to o tom, že my se v tom seedovém a pre-seedovém kole pohybujeme v určitém rámci, jo, který by měl být zhruba, když tak mě doplním, 20 až 25% prostě z celkové, ten fond by měl přijít o víc než 20 až 25% z celkové velikosti ve společnosti. Is it correct? We have a calculation after this slide. Okay, fine. Jo, v okamžiku, kdy presidu přijde o 50%, tak je to průšvih. Je to přesně to, o čem Pepo mluvil na začátku, že prostě se rozdali příliš moc a velmi reálně hrozí, že přijdete o motivaci prostě to vůbec dělat. Že ten valuation floor být nastaven jako valuation cap, jako říct v případě, že se to nebude kvalifikované a bude ta minimální investice taková, nebo ta valuace? Ano, to je velmi dobrá připomínka, to je právě jako nastavení toho conversion trigger, že se řekne, dokud nebude investice takhle a takhle vysoká, minimálně, tak prostě nedochází ke konverzi. Jo. Tam jenom pak riskujete samozřejmě to, že když konverze nenastane do toho maturity date, tak se vám tam spouští ta dovolená valuace, která pro vás vůbec nemusí být jako výhodná. Takže jako je to fakt matematika, potom ta smlouva není složitá, jenom se prostě musí ty matematické projekce dosadit tak, aby to dávalo smysl. Jo. Yeah, I think we have some numeric example which should also clarify some parts of the discussion. On this example here, we say that we have a convertible loan investment of 500,000 euros, and that the conversion floor, as we now just discussed, is at 5 million. The conversion cap is at 9 million. The interest is at 7%, and the conversion discount on the Series A, so on the qualified next investment, would be 20%. And it's exactly like was just mentioned, you put all the parameters in there, but not all parameters will
play at the end, right? So again, one more time to explain, I think it was just explained now beforehand, but the floor is there to protect the founders. Okay, so the founder says, okay, I put a floor at 5 million, which is here. So if the valuation in the qualified round would be below 5 million, the founder is protected because he will not give away more than whatever it is, 11% of his company. So even if it would be 4 million, the floor is set and the investor will get his 10.5 or 11%, whatever the calculation is. On the other hand, the cap is there to protect the investor, because let's assume that this convertible loan is there for 2 years and the company goes really, really well. But the investor obviously took a risk at that time to borrow or to lend some money to the company, and he says, okay, but the cap will be at 9 million. So even if the company then has a qualified round of 20 million, the investor will not go lower in this sense, but he will get his 5.5%. Anything in the middle of those basically will give you the result. That's very simple. And then you would say, okay, why would someone do a convertible loan, right? Why not get shares of the company immediately? Well, the point is that all the convertible loan agreements, they all come with a discount. And that's basically what the advantage is to the investor, that he will get better terms than the qualified investor entering the next round. And that's basically the key reason why this instrument is used really, really a lot. There are a couple of other reasons. I think I'll come back to that slide a little bit later, but that's pretty much how it's working. So here you can see the two blue lines, and that's basically where the discount comes into play. So the normal investor would get this amount of shares depending on the valuation with the same amount, and the one who has the convertible note gets a bit more because he has a discount, but as already explained, the discount does not combine with the cap or with the floor. That's basically how the instrument works. Looks like it's all good. A teď tady máme exotický nástroj, který vlastně nikdo nepoužívá a na českém trhu a slovenském, ale řekněme si o tom, protože často slyším dokonce i od manažerů VC fondů, že oni všechno dělají přes safe. Pak zjistíte, že to je konvertibilní půjčka. Safe, tohle je vlastně Simple Agreement for Future Equity, vynalezl ho v Americe, používá se na vyspělých VC trzích, kam se taky Česká ani Slovenská republika nepatří a třeba jen bude. A vlastně byl vyvinutý proto, protože tam je obrovská konkurence na straně VC investorů, takže oni ty presídové investice brutálním způsobem zjednodušují. Ten safe je vlastně jako jedna stránka, na základě které vám prostě pošlou tu presídovou investici. U nás se to opravdu zatím neděje. Ty VC investoři u nás jsou spíše jako dokumentární stránky toho procesu, tak jsou daleko opatrnější. Jediný taky z důvodu je, že řada z nich používá peníze z mechanismu EIF, které je prostě nějakým způsobem více, řekněme, svazují. Takže o tom se prostě tohle skutečnost advokáty, kdybyste to potkali, tak to ještě stručnější než konvertibilní půjčka. Nemá to žádný úrok, nemá to žádnou prostě splatnost. Jediné, co to počítá, je ten conversion trigger, to znamená, v podstatě se to konvertuje v té Americe automaticky, bez dalšího do prostě podílu. U nás to tak není, u nás musíte prostě udělat ještě nějaký korporátní krok, to znamená nabít ten podíl. A má to zase valuation discount, jako prostě ta celá smlouva. No, tady vlastně vidíme ty základní rozdíly. Úrok není, splatnost není, conversion trigger stejný, valuation cap ano, discount rate. No, někdy dokonce já myslím, že u obou dvou většinou a složitost je ještě nižší, flexibilita je vyšší. No. Tak. I think that's
me again. After this slide, maybe we can have a short break because we are really running. Okay, that's a good idea. I have to admit that I have never seen in my career any safe either. So I think it's really an American model that is being used by all of VCs in the States, but in European deals I've honestly never seen. You, Quentin, maybe? Yeah, so one in Estonia. Okay, but it's rather an instrument that, I mean, it's not really common on the market. But I have seen it once, and the transaction didn't go through after all. So focus rather on the convertible loan agreement. That's really like a very common instrument. And then you might ask yourself, okay, when does it make sense to use the CLA? As just mentioned, it makes sense sometimes in the very early beginning, you know, like you see it at the seed or pre-seed stage. I have to say that we see it more and more also at later stages, and there are a couple of reasons for that. First of all, it's faster, and it's exactly that point that you don't necessarily need to, you know, look at valuation, try to agree on a valuation. It's a quite fast instrument that also does not need often notarial deeds and notarial stamps, because if you do cross-border European transactions in a later stage with many international investors, the whole administrative part of issuing equity, going to the notary, having a POA, apostille, all of that is kind of a tricky process, and it can really take some time with a lot of mistakes in it. So here it's much more simple, it's an agreement, you sign it and it's done. So to give you a couple of examples of strategic usage, it could be very simple, a runway extension. So you know that you are negotiating a new qualified round, but you need your cash to get there. So you first do a convertible loan agreement, either with the current investors or even with the new investors. You sign that, and it gives you a bit of room to breathe to finalize your fundraising. It can also be just the fact of achieving next milestones. So you are a biotech company and you have some clinical trials to finalize, and if you are a biotech company and if you have clinical trials to finalize, your valuation might be much higher after finalizing those clinical trials. So it makes sense to first use the CLA as a tool, and then finalize those trials, have them positive, and then they will impact your valuation. So you can basically win on that. Seizing market opportunities. Well, you can have, for instance, on the market a competitor that you can buy, or that you can add on a product, or take a CEO from your competitor and he will need a lot of a big salary, so you will need some cash for whatever it is. So if there is an opportunity on the market, often companies also use the CLA. Pivot, same thing. If you need to change your business model and need to use some bridge financing for that, you can use the CLA as well. And then bridging to profitability, also a point. So anything that helps you to bridge a certain phase that you are in, use the CLA. This is something that we added afterwards in the slides because it really fits to the current market trend, and it's skipping valuation. As I showed in my first market overview, valuations have been pretty high in the past years until end of 2021 at least. And what we can see now is that existing investors and shareholders prefer to give a loan to the company to get to the next milestone than to take into account a down round. Okay, so let's assume that you did the last round in 2021 at 100 million, and today if you do a new round, the valuation will be maybe 40 or 50. So often shareholders sit around the table and say, oh, we don't agree with that, that would not be good for our performance, and it would also not be a good image for the company. Let's give a bridge, and at the next round, that will be at least or higher than our past valuation, we will convert that CLA. And that's actually a tool that we see really a lot in our portfolio. And as long as the company is operationally healthy and has the clear path to profitability, this is actually a very interesting tool. A very interesting tool. Tak jdeme dál. Před chvíli jsme si povídali o seedovém a pre-seedovém kole a řekli jsme si, že kritická dokumentace, která se zde objevuje, jsou konvertibilní půjčky.
teď jdeme do pozdějších investičních kol. V zásadě nákup equity, to znamená přímý vstup do společnosti, vyžaduje složitější dokumentaci a u nás se docela často objevuje už před sérií A, to znamená, vidíme to prostě v nějakém něčem, co bych nazval late seed. A pro tu pozdější fázi jsou typické dva typy smluv. Jedním z nich je investment agreement a druhý z nich je shareholders agreement. Ten investment agreement je v zásadě jako sofistikovanější kupní smlouva na podíly nebo na akcie. To znamená, to je vlastně jednorázový dokument, který má vést k tomu, že se konzumuje prostě a který vlastně vytýčí podmínky, za kterých prostě bude poskytnutá investice do společnosti. A jakmile uplynul všechny ty lhůty, o kterých si řekneme dál, tak v zásadě tady na ten dokument zapomínáme a zůstává nám shareholders agreement, což je vlastně dohoda společníků o tom, jakým způsobem prostě budou spravovat ten startup, jakým způsobem se kdo zaslouží o co a hlavně jsou v něm dobré zářku jsou elementární ochranné vlastně principy pro investora tak, aby v dalším investičním kole nebyl naředěn, nebo prostě aby se mu nestaly jiné elementy, které prostě povedou k tomu, že přijde o tu investici. Takže se můžeme podívat vlastně na klíčové pojmy, se kterými pracujeme. Consideration, to je zase to anglicismus, u nás bychom to asi pojmenovali jako investice, ale v zásadě je to celková částka, která se vlastně platí za ty akcie, za ty podíly. Jo. V M&A transakci nebo v private equity transakci ještě často podléhá různým úpravám a prostě upravuje se to, vyvinčuje to jako jednodušší prostě dát investici. Ta investice se pak právně rozdělí mezi vlastně nákup samotného podílu nebo akcí, to se úplně za nominál, všechno ostatní jde buď do emisního marže nebo příplatek a končí té společnosti. To je v zásadě věc právní techniky a není to zajímavý. Co je, ale jako na co si musíte dát velmi dobrý pozor, to jsou representation volunteers. V podstatě jsou investicí se pojí určitá odpovědnost. A ta odpovědnost v některých případech, a Pepa už o tom mluvil, dopadá přímo na fundy. To znamená, že vy vlastně za určitých okolností můžete být odpovědní za celou tu částku investice, která míří do vašeho startupu. Nic neplatí prostě bezvýhradně, samozřejmě záleží na vašich vyjednávacích schopnostech nebo vyjednávacích schopnostech toho týmu, který angažujete a na vaší pozici, ale v zásadě se dávají dva typy záruk ve venture. Jedny jsou fundamentální a druhé provozní. Fundamentální záruky to jsou základní záruky, bez kterých ta investice vlastně nedává smysl. Společnost je řádně založená, má klíčové IP, má, já nevím, prostě, když by to byla nějaká nemovitostní věc, tak má prostě jako vlastní nějaký barák, který tvoří třeba 2-3 hodnoty. Tu startupu moc často ne. A pak jsou provozní, to jsou všechny ostatní, jo, prostě žádný uzavřená nájemní smlouva, ochrana osobních údajů, prostě žádný uzavřená smlouva, prostě zaměstnanci a tak dále a tak podobně. Je úplně běžné, že záruky dává společnost, tady ten startup, ale za ty fundamentální záruky ručí samotní foundři. Takže když by se náhodou přišlo na to, že ta společnost nemá IP, které má mít, nebo že prostě společnost nebyla žádný založená, tak ten investor za určitých okolností může jít přímo za těma founderama a chtít prostě část, nebo dokonce celou částku investice zpátky. Čili věnujte tomu dobrou pozornost a předtím, než uděláte kvalifikované investiční kolo, tak v tom vašem startupu řádně uklidíte, protože některé ty, a my to vidíme jako úplně často a běžně, že v zásadě skoro všechny startupy mají nás problémy prostě s ochranou IP, jo? Že to je jako každou chvíli prostě jeden founder vlastní doménu, druhý founder vlastní ochrannou známku, software prostě jako má přístup 20 lidí,
tohle není dobře a může to vést prostě k pádu v průběhu toho investičního kola a v průběhu výška, což je nepříjemný. Pak jsou tam nějaké condition precedent občas a ve venture nebývají úplně často, ale když se právě najde něco výšku, typu prostě jako nemáte ochrannou známku, vlastníci ochranné známky, tak se může část investice odložit, dá se tam prostě CPčko na to, až se tady tenhle problém vyřeší. Pak jsou tam nějaké governance, většinou post-closing governance, které řeší různé prostě povinnosti na straně fundu, aby prostě něco odstranili, něco prostě napravili. V zásadě to není nic moc dramatického. A pak vlastně přecházíme do série práv a klauzulí, které jsou vlastně spojené s tím zážkem. Typicky Tegelon právo, o tom budu mluvit ještě Pepa, takže mu to nevyfouknu. Pak jsou tam předkupní práva, to znamená, je celkem běžné, že si founder snaží, ale i investor snaží prostě sjednat nějaké předkupní právo. V případě, že by se to druhá strana chtěla nějakým způsobem zbavit, to je právě proto, aby se obě strany mohly kontrolovat, kdo vlastně v tom titulu bude ve finále. Byť musím jako říct, že mít, když foundři si jako mají předkupní právo, že to ne vždy prostě využijí, protože samozřejmě ta valuace pak je taková, že na to třeba nemají peníze, takže vlastně je to spíš možnost si prostřednictvím toho předkupního práva sehnat vlastního investora, což není založený. A pak jsou tam nějaké, každá ta smlouva má nějaké mechanismy na řešení sporů a klauzuly prostě právního řádu, který se dotýká, buďme tady v tomhle při zemi, nebo já jsem toho velkým zastáncem, myslím, že české soudy fungují dobře a že není nutná prostě arbitráž v Londýně a právo Delawareu, protože to pak může být, jenom tady tenhle fakt může překážkat o to vůbec nějaký soudní spor vést. A konec konců vy nechcete prostě jako mít ve smlouvě něco, na základě kterého si dopočtete, že vlastně ten spor nikdy nezafinancujete, takže prostě je dobré v tomhle se držet spíš při zemi a mít tam český element. No a pak je tam likvidační preference, o tom budeme taky mluvit. A později a poslední bod, který je vlastně dobré zmínit, je ESOP. To je vlastně mechanismus a nástroj pro motivování klíčových zaměstnanců té společnosti a je úplně běžné, že v rámci série A ten investor po vás bude chtít, abyste vytvořili, a to myslím jako po founderech, aby vytvořili a odkrojili si to od té své části až 10% celkového podílu na společnosti a rozdali to buď formou ekvitního nebo neekvitního ESOPu obcí klíčovým zaměstnancům. Tady jenom upozorňuji, že ten ESOP opravdu, aspoň v mojich zkušenosti, je velmi často k tíži founderů, ale není to úplně prostě jako pravidlo, které prostě přestane nevědět, takže zkuste si to, když se na straně founderu, zkuste minimálně jednat tak, aby se to platilo proporčně, aby k tomu přispívali i ti investoři. Ještě možná doplním jednu věc k tomu vestingu, ještě budeme jako reverse vesting, který právě používáme častěji z těch investičních dokumentech. A je to z toho důvodu, že když vstupujete do startupu, tak zejména v těch raných fázích, ale já si myslím si, že těch pozdějších, ale zejména v těch raných fázích, tak vlastně tím základním fundamentem jsou lidi, klíčoví lidi a ty foundři. A vy vlastně chcete, aby ty foundři tam zůstali a pokračovali v tom. A tím reverse vestingem vy vlastně si umožníte to, že ten founder bude mít takzvanou zpětnou opci, respektive budete mít opci, která začíná na tom, že třeba má příklad 50% podíl na společnosti a vy říkáte, že po dobu 3 let budete mít opci na odkup, jo, která se snižuje v čase. Jo, takže vy si třeba řeknete, je tady nějaký klíčový founder, který tam něco vytváří, nějaký kód a víte, že potřebujete, aby tam třeba minimálně 4 roky nebo 5 let byl. Tak vy si prostě nastavíte ten reverse vesting na 5 let, kdy si prostě budete snižovat. To znamená, když on se rozhodne odejít z toho startupu a něco způsobí, tak pak se vlastně aplokuje ta opce a vy máte právo ho odkoupit. Prostě on nebude moc prodat to, co měl na začátku, takže to jenom doplňuji k tomu reverse vestingu. Jo, ale to není vlastně ten ESOP jako takový, to je vlastně nějaký jako sankční mechanismus, který zajišťuje to, že když tam
čem jako founder nesedíte na plný úvazek prostě 4 roky, tak prostě jako přijdete podstatnou část svého podílu v závislosti na tom, kdy tam přestanete sedět na ten plný úvazek. Já vlastně ještě poslední věc ode mě, a to jsou tady ty typy, když tu investiční dokumentaci budete s někým uzavírat, tak si ji samozřejmě dobře pročtěte, snažte se pochopit, co pro vás každá ta klauzule znamená. Ty investiční smlouvy pro tu sérii A, B a další prostě jsou poměrně dost komplikované, je tam spousta narovnějících mechanismů, je tam spousta likvidačních preferencí, které pak ve finále můžou vyústit dost nepříjemné překvapení, takže si to všechno pročtěte, porozumíte tomu a nechte si to vysvětlit od právníka, aby se měli 100% komfort, že to, co uzavíráte, je ten nejlepší možný deal pro vás. A prosím, ještě jedna věc, nesnažte se to vyjednávat sami, jo, to je můj tip, většinou to nedopadá dobře, když founder vyjednává sám. Ten technický detail, nemyslím ten sheet a tu celkovou obchodní stránku té transakce, ale opravdu, když se pouštíte do samotného vyjednávání těch dokumentů, tak to často prostě spoustu negativních důsledků, ale se to brzdí tu transakci. Tak, Pepo. Tak, já tady navážu na kolegu a my jsme se tady vybrali vlastně nějaké specifické instrumenty, které si myslím, že jsou důležitý a ve vztahu k té investiční dokumentaci. A to je právo drag-along, tag-along, co si myslím, že jste asi možná v minulosti už slyšeli. A právo drag-along, vlastně právo na zatažení, to je právo pro většinového akcionáře. Já už jsem se o tom drobně zmínil vlastně na začátku. A jde vlastně o to, že pokud budete mít nějaký exitový scénář, a samozřejmě ty představy všech těch společníků, investorů, fundů můžou být jináčí, tak pokud budete mít vlastně nějaký exit a přijde nějaká společnost velká a bude vás chtít vykoupit, tak investoři řeknou, no fajn, super, to jako je dobrý deal, do toho jdeme. A budete mít třeba jednoho foundera, který řekne, ale já tu společnost prostě nemám rád a já nechci, aby oni si nás koupili. Jo? Nemusí to být vůbec jako aspekty jako nějakého finančního nebo komerčního rázu, ale může to být aspekty faktické. V minulosti se nám to jednou stalo, měli jsme drag-along, bylo to štěstí. Samozřejmě tyhle ty nástroje nejsou bezbřehé. Je to jenom právo, to znamená, ale je dobré to tam mít a je dobré to mít vlastně ještě podtrženou nějakou třeba smluvní pokutou. Já nerad úplně používám smluvní pokuty v rámci venture kapitálu, protože si myslím, že to je nástroj, který tam nepatří. Na druhou stranu, ty smluvní pokuty tam používáme z toho důvodu, aby jsme ne někoho panišovali za to, ale aby jsme ho motivovali. A vlastně, když se jako představíte z faktického pohledu, jo, máte právo drag-along v investiční dokumentaci a přijde investor, že nebudeme prodávat a já founder 5%, 10% řekne, nebudu prodávat. A vy máte vlastně, když tam máte to právo, nemáte šanci vůbec nic udělat v podstatě. Jako nějaké šance jsou, ale bude to trvat dlouho. Jsme ve venture kapitálu, asi nechceme, nemáme moc času. Pokud tam to právo budete mít, tak řeknete OK, ale ty musíš s náma, my to tady dragujeme, a ty musíš s náma převádět. A on řekne, a co to znamená, to musíš? To znamená, že on se musí dostavit nějakého dne někam, vzít tužku a podepsat ten papír, tu smlouvu o převodu, že automaticky nic nefunguje. A takhle by, bez té smluvní pokuty by to znamenalo, že byste museli jít k soudu a zažalovat to na nahrazení vůle, což je rok, 2, 3, to ve venture kapitálu není prostě možné. Jo? To se můžeme bavit třeba někde v nějakém private equity nebo spíš v nějakém jako standardnějším M&A, ale nemůžeme se o tom bavit ve venture kapitálu. Proto já zmiňuji třeba tu smluvní pokutu, byť říkám mentálně s ním nejsem úplně jako srozuměn, nebo říkám si, že prostě VC prostředí by takové nemělo být. Na druhou stranu, ten exit už je na pomezí venture kapitálu a třeba nějakého private equity. Jo? Už je to prostě transakce, už to není úplně takový ten rizí venture kapitál, kde vám tam vstupují investoři. Už prostě prodáváte 100% a jdete s kolem. To znamená, na to se určitě jakoby zamyslete, je to spíš samozřejmě rada pro investory, jak pro foundry. Na druhou stranu pro vás může být zajímavější ten tag-along. Ten tag-along bude chránit třeba foundry a menší akcionáře společníky. Zase úplně obráceně přijde nějaký investor, velký nebo nějaký korporát a domluví se s investorem. My si od tebe koupíme 80%, to nám stačí, my si pak jako poradíme. Jo? A vy řeknete, ale my chceme taky vystupovat a bez toho práva tag-along bychom nedonutili toho investora, aby vám umožnil s vámi prodávat. To znamená, to je vlastně pojistka pro vás, že když investor bude chtít prodat třetí osobě,
Nemusí to být v rámci exitu, nebo nějakého exitového scénáře, může to být prostě rok před exitem, ale bude to pro vás furt výhodné, tak prostě vy máte právo se připojit k tomu převodu. Zase opět, bez té smluvní pokuty, to bude sice právo funkční, ale budete muset na konci dne, pokud ten investor vám to nezajistí a neumožní, abyste mohli říct ten papír o tu převodní smlouvu, tak budete muset zajít k soudu a budete ho muset zažalovat o nahrazení dluhu. Jo? Což asi nechceme. Takže tady dávám fakt na zvážení při vyjednávání investiční dokumentace tyhle dva instrumenty a zajistit si to tou smluvní pokutou. Don't worry, we will not detail every single of those aspects that can be used in investiční dokumentace. This is the last one, but we wanted to have a look at the two most crucial ones, drag-along, tag-along, and then also the liquidation preference. The liquidation preference is rather seen in later stage agreements. It's mostly not applicable to common shares, but to preferred shares. What does that mean? When you enter a company at an early stage, you get common shares like the founders, which have the same rights than the founding shares that have been there from the beginning. Nothing complicated. But as the company gets more mature and as more investors step into the company and as the amounts get bigger, Series A, B, C, most of those shares that are emitted are going to be preferred shares, meaning that those shares will have different rights than the common shares. And one of the key instruments of preferred shares is the liquidation preference. And the liquidation preference, what does that mean? It represents the amount that the company has to pay you as a preferred investor at exit. Okay, I'm going to give you a very simple example. Like that. We have examples on the side. So when you talk about this liquidation preference, you have two core types of preferences. You have first of all the non-participating liquidation preference, which is the most commonly used liquidation preference. And what is that meaning? So if you have a term sheet or if you have your agreements, you will say, I'm going to invest into Series B of this company. I'm going to have preferred Series B shares with the liquidation preference of 1 time or of 2 times, or 3, 4, whatever you define. And that means that when there is an exit of the company, and when all the debt and all the creditors are paid off, the remaining proceeds will have to cover at least the multiple of your investment. And we will see it here. We can start straight away with that example. So if there is an investor invested 1 million into a company for 25%, and that company is sold for 2 million, and he would have a 1 times liquidation preference, it would actually mean that the first million of these exit proceeds will go to that investor, and the common shares will have to split between themselves the remaining million. So it gives you an additional security of getting part of your money back. And the more complex a transaction is, or the more complex market conditions are, the higher the liquidation preference will be. And I can give you an example of market environment with down rounds, like now. It is possible still in those market environments to convince investors to step in, but they will tell you, yes, I'm going to invest, but I want the liquidation preference of ×2. And very often it's investors that have already invested in the common shares, in the Series A, in the Series B, and reinvest in a higher series, like the Series C. But they see that the valuation or their shares of Series A or of Series B are not worth the same amount anymore, so they will plug in a liquidation preference in order to recuperate the money that they already invested in a previous round. Okay, let's assume you have a company with a 100 million valuation in Series A and you invested 10 million without any preference or whatsoever. Now assume that the market conditions have changed and the company is only worth 50 million. That would mean that you have lost half of your 10 million from the round before that. So what you will do is you will say, okay, I will invest with the nice conditions, but I want the liquidation preference of ×2. So I will invest another 10 in Series B. I have a ×2 liquidation preference, and if the company is sold at a high and attractive valuation, the investor will get 20 back, making sure that his initial investment is also partly covered. That's for the most standard, common, non-participating liquidation.
In the States, where they are a bit more aggressive, and also you can see it in Europe slowly, there is the participating liquidation preference. And the difference between this one and that one is that basically, if you have one times participating liquidation preference, it means that you get your one times multiple of your investment back, but on top of that, you still have the right to get your proportion of what's left. And we can make an example here. So participating one-time liquidation preference, so the preferred investor gets 1 million of the top plus another 250% because he earns 25% of the company. So that's why they call it a double dipping liquidation, double dipping. So you get 2 times the cherry on top. First time you get it by your multiple, and second of time you get it just by being a shareholder. So that's kind of a mechanism that is really used in the later stages of companies, and it's quite important to understand how that mechanism is working. Exit events. Well, that's obviously what everyone is wishing for. As a founder, but even more as an investor, founders sometimes see their company as a baby, and sometimes they might not want to invest, not want to exit it fast, but if the conditions are there, obviously everyone is looking for an exit, and that's the business that we are in, the VCs, the funds, the PEs, we all want to see an exit at some point. So the most common and the most successful exit basically is an IPO, and that's when your company is big enough and liquid enough to do a public offering and to put its shares on the public markets. So there was quite a big, there were many IPO events in the years 2019, 2020, 2021. Any company that was somehow growing like crazy and started to be close to profitable was doing an IPO at crazy prices, and that basically allows most of the initial investors to cash out after the IPO. But there are other elements of exit. You can be acquired. You could be acquired by another private equity fund. You could be acquired by another investor. You could be acquired by a competitor. You could be acquired by some company that has a common or similar product to yours. So that's basically also an exit scenario where someone will basically come in and say, hey, I like your company, I like your product, this is my offer, I buy 100%, 80%, 50%, whatever, but I buy a big chunk of your shares in the company, and that's how you get an exit through the acquisition. Then there is slow churning, which is a merger. That could also happen, that you basically merge with a company, and that's kind of a bit more tricky because when you merge, you basically take one existing company and another existing company and you put them together. And then you have to agree on the valuation of both companies, which makes the process more tricky. It's like, yeah, but why is that company valued more than ours? Look at the team, they are useless. Our product is more successful, we have better KPIs. So we have seen also in our portfolio those merger discussions, which very often take a lot of time, a lot of effort, and until now in our portfolio, most of these merger discussions failed because in the end there are so many parameters that need to be fitting from the corporate culture, a lot of soft factors actually, corporate culture, reactivity of the management, quality of documents. Not only how much sales do you have and how profitable are you. There are really many parameters that need to basically play here. So that's kind of more complex. Obviously, it can work. I have to say that I have done a merger myself, kind of a medium-sized company merger where I was the CEO and we merged with another company. It took over 5 years to get all of these operational aspects on the same level. And the company that we merged with had 90 people when we started, and after 5 years there were only 10 people left. Because the cultural clashes are often very, very difficult to handle, much more complex than the legal documentation. That's all fine, everyone agrees, you shake hands, everyone is happy. But then when the two companies, when the people come together, then the real work actually starts. And then you have here the secondary transactions, which can happen as well. And what happens there mostly, when you have a secondary transaction, is that early stage shareholders get an offer from either some later stage shareholder to sell their shares. Because what is important
in the lifetime of a company is the cap table. The cap table is the list of all your shareholders. And once companies get into a later stage, it is very important that this cap table is clean, because you don't want to have many small shareholders who have a very small ownership, coming to your annual general meeting, blocking decisions, asking crazy questions. I mean, so it's really important, and at some point, when the company is mature enough, they have a key mission to clean the cap table. And often there is an investor that is already in there. It can also be an outside one, that doesn't really matter. But often you have the option to, as an early founder who is not active anymore, or as an early investor, to get bought out by in a secondary transaction. Actually, our first exit with our structure, with our company, was a secondary transaction that we closed about 2 months ago, and we were a shareholder in a German leading small and medium company, neobank, and that got acquired by a quite big French competitor, so we became shareholders of that big French competitor, but we were so small that we didn't even get any reportings anymore. We really had nothing to say in that structure, and then a big shareholder bought us out for a price that was actually, for the market conditions, quite sexy still. So often what is important also in the secondary transactions is that there is often a discount applied. In most secondary transactions you see that. So by giving this liquidity and this cash to initial investors, the new investor often says, okay, I'm going to buy you out, but you give me a 20% discount on the last valuation or on the current official valuation. So that's the couple of exit events that you can have. Here I think you can add some stuff as well. Timing is everything for the exit, and it's funny because Quentin, my co-employee, who is actually in Prague also for the Engage conference, and if someone wants to come tomorrow, he will also be speaking there in a panel. But that's not what I want to say. Quentin was at a conference in Luxembourg last week. In Luxembourg, we don't have many VC firms. We have maybe 3-4. One of them on the market for 20 years, and they are riding on a wave of 2 successful deals that they did. First was Skype, second was Wix. Wix is an online platform to create web pages. And Wix actually did an IPO, and they told a funny story which actually fits here with the timing, that Wix, where they were invested, got an offer from an investor at 200 million at some point, and the founders were all excited, amazing, 200 million for our company, we want to exit. And then that venture capital firm said, no, you are worth much, much more. We don't agree with that, we won't exit. So they even managed to increase the price from 200 to about 400, but still the VC firm said, no, we are worth much more. And a couple of months later, they actually did an IPO at nearly 800 million. So it proved basically that you should really not sell undervalued. You should really, if you have a great product and a great company, you will get to your value. So timing is really, really crucial. And it's also linked to the market. Market cycles are mostly 5 to 7 years. Now we are here, and we know that at some point, we don't know how far it's going to go. We hope that we are somewhere like here in the curve going back up. But at some point, after 5, 6, 7 years, markets pick up again, and you should also, play a bit with the market. Timing is really crucial in those cases. Well, valuation, of course, focus on getting a fair valuation. I think that's pretty clear. Everyone should be happy with that. You have been working hard to make, to grow a company and to create great products. So you should make sure that valuation is fair. Discussion, okay. It's pretty clear that everyone has to be aligned. That's pretty clear as well. And then obviously, once you discuss exit, it's definitely worth to get some advisors on board, because the money that you spend there will save you can save you a lot of trouble afterwards. It's really useful to have partners on board, legal advisors, M&A advisors that will help you and guide you through the process. Javier, you will help me with that. Yeah, I will help you. Já se možná ještě zpátky vrátím narychlo k té likvidační preferenci, jenom protože to mi přijde velice důležitý v kontextu a v právním kontextu.
Mnoho těch práv, o kterých jsme si říkali, vám stačí na úrovni nějaké shareholders agreement, dohody mezi akcionáři. A jsou vymahatelná docela v pořádku. Ale liquidation preferences může být zrovna úzké hrdlo. A já jsem se setkal se spousty společnostma, startupama, který měli normálně uzavřenou investiční smlouvu, už za sebou měli třeba Series A, ale vlastně společenská smlouva po trhnou stanově vlastně neobsahovaly úpravu liquidation preferences. Ale on tady zmínil něco jako jsou common shares a preferred shares. A když budete dělat třeba transakci v UK, budete mít UK entitu, tak tam je to úplně standardizovaný, že investoři dostanou preferred shares, pokud vlastně v rámci té liquidační preference oni vlastně chtějí dostat ten výnos z prodeje, tak oni konvertují v podstatě ty preferred shares do common shares. U nás to jakoby být nemusí. Vy můžete vlastně mít ty zvláštní druhy podílů a v nich můžete mít právě implementovanou tu liquidation preferences. Proč já o tom mluvím a proč je to pro mě důležitý? Pokud bude exit takový, že všichni prodáváte, tak ten výnos z toho prodeje v zásadě jde těm prodávajícím, jo? Což jste vlastně foundři, investoři, možná něco nateče do společnosti pro ESO, to se vždycky domluví, pro zaměstnance, ale většina těch peněz jde přímo prodávajícím. Na druhou stranu, ale můžete mít exitový scénáře, jakožto prodej třeba velkého nebo části obchodního závodu nebo celého závodu. Jo? V podstatě přijde za váma nějaká společnost a řekne, my chceme tuhle část produktu, dáme vám za to obrovský peníze. A vy řeknete, OK, tak to pojďme odštěpit, nebo pojďme převést část obchodního závodu, ale tady už by vám to úplně nefungovalo, to aranžmá, který budete mít v rámci té dohody mezi společníky. Protože vy musíte mít, protože co se stane, když vlastně prodáte část obchodního závodu? Kupující koupí část obchodního závodu, peníze natočí do společnosti, nikoliv founderů, nikoliv investorů. Co se stane potom? Pak se to musí vyplácet jako dividenda, dáme stranou úplně to, že jestli to je daňově výhodný nebo nevýhodný, nebo to není výhodný, to se potom nebudeme bavit. Na druhou stranu, co se stane? Budete muset a budete potřebovat pokračovat podle likvidační preference. Pokud vy nebudete mít ve stanovách a nebudete mít vštěpení do podílů tu likvidační preferenci, tak se vám pak může stát, že se budete dohadovat, protože si zisk z toho prodeje nerozdělíte podle té likvidační preference. To je dost důležité. To je nějaká první věc. Druhá věc, co je důležité, je, když nedej bože společnost půjde do likvidace nebo ještě horší úpadek, a nějaké peníze tam budou, insolvenční správce vůbec nebude zajímat nějaké vaše SHAčko. On se podívá do stanov nebo do společenské smlouvy a uvidí, jaký jsou práva na likvidační zůstatek. A podle toho práva na likvidační zůstatek, což je ten poslední výnos, to je to, co tam zbyde po očištění všeho, zaměstnanci, věřitelé. To, co tam vlastně na konci zbyde, tak to se rozděluje těm společníkům. A pokud vy nebudete mít ve společenské smlouvě stanovený stejný princip, tak se vám může stát, že prostě ten insolvenční správce to nerozdělí podle té likvidační preference, ale rozdělí to podle výše podílu. Pokud vy budete mít prostě v těch stanovách, což standardně nebo ve společenské smlouvě standardně, že zisk se dělí podle podílu, což my víme, že ve startupech se žádný zisk nedělí. Ale v těch případech by se to mohlo stát právě přesně v těch. Tak pak můžete mít problém. Takže to jsem jenom chtěl vytknout, že většinu těch práv opravdu může být na úrovni jenom té dohody mezi společníky, ale pak jsou práva, které já doporučuji, aby byly vtělené i přímo do podílů a do společenských smluv a stanov. Takže to je jenom za mě. Ještě teď přeskočím tady závěrem. Já už jsem to říkal na začátku, my si vždycky u každého workshopu snažíme vyštípit ty úplně nejzákladnější věci. Asi myslím, že vy všichni už to víte, ale zase vztahy mezi zakladateli. Jo? Pokud prostě je tady nějaký startup, který zakládá, mějte dobře ujednané práva a povinnosti mezi zakladateli, aby došlo k tomu, že bude nějaký investiční vstup a díky tomu, že se vám nějaký váš kolega a zboží nebude chtít, tak se tomu investičnímu vlastně vstupem dostanete. Společnost musí držet, říkám to obecně držet, a všechny důležitá práva duševního vlastnictví, které se týkají toho produktu. To je alfa omega úplně každé technologické společnosti. Máte perfektně upravený vztahy s těžemi, protože u zaměstnanců, kterých asi vidíte pomáhat ve startupu, tak u zaměstnanců nám vlastně nějakým způsobem pomáhá zákon. Nicméně u těch ičařů, u těch vlastně spolupracovníků, tam vám zákon nepomáhá moc. Takže opravdu dbejte na to, abyste měli dobře zpracovaný IP klauzule v spolupráci s ičařem. A asi nějaká poslední věc, to vám asi nemusím říkat, když vstupuje investor, tak se zkuste zeptat na trhu, jakou máte
máte zkušenost, jakou má třeba jiný founder zkušenost s celým tím investičním procesem, co vyžadovalo v minulosti, na čem lpěl a na základě toho vy si můžete stanovit nějakou strategii vlastně pro to vyjednávání. Takže to je asi jako závěrem nějaký summary těch jako nejdůležitějších klíčových bodů z toho právního pohledu. Perfect. Pedro, chceš to oficiálně ukončit? A to je všechno. Oficiálně ukončuji, ale pojďme si dát ještě skleničku a něco k jídlu a musíme zpěvat. Tak jo, děkujeme vám. I hope that it was you got some useful piece of information. I think we'll stay for a while just for a drink, and if you have any questions, please feel free. Thank you for your attendance. Thank you so much.